Tebe gratulace k vítězství. Silný tým Frelundy, ale od prvních vteřin jsem měl pocit, jak strašně chcete dneska. Dneska jsme prostě tlačili jako tým a všichni byli obětaví pro ten tým a myslím, že se to ukázalo dneska. Byla tam něčí větší motivace v kabině právě protože to je Frelunda nebo protože jim máte co vracet? Tak určitě jsme věděli, že jim něco dlužíme a my víme, že mají hodně silný tým a prostě musíme hrát ten náš styl. Byly tam šarvátky často, ale nebál ses do toho chodit, to prostě, to je tvůj styl. To k tomu patří prostě OK, ale myslím si, že jsme hráli dneska tvrdě jako tým, tak k tomu to patří. Co říkáš tomu, že jste Frelundě nasázeli 5 gólů? Ty jsi dal 2 góly, tak musíš být i se sebou spokojený. No tak určitě dobrá práce kluku, já jsem dal naštěstí takový góly, prostě jsem to musel dát prázdný, ale tak skvělá práce kluku. Ale bylo tam vidět jednu chvíli ve druhé třetině s bráchou, jak jste na sebe mrkli a zkoušeli tu svoji fintu? Jo, jsme to zkoušeli a ten gól tam zůstal. Jasně, jako by to tušil. Ne, o tom věděl asi. Byla výborná atmosféra od začátku, i to hodně pomohlo? Jo, to taky. To vždycky slyšíme ty fanoušci, když tam na nás takhle nás podporují a je to fakt skvělý tady. Pokud se nepletu, tvoje první 2 góly s českým pasem? Asi jo. Tak vypadá to, že by ta česká vlaječka mohla pomoct do budoucna ještě víc? Asi jo, možná si to dám ještě na holmu. No a je to takové to správné naladění pro vstup do extraligy, protože za pár dnů už začíná sezona, máte Liberec? Tak je to pro nás dobrý, když hrajeme takové hodně dobrýma týmama a můžeme se připravit na tu sezonu. Hodnotíš to jako nejlepší zápas v těch utkáních základní skupiny zatím v té lize mistrů? Dneska co jste předvedli? Asi od nás asi jo, že měli jsme víc naše nohy a byli jsme doma, neměli jsme toho cestování, tak myslím si, že jsme měli víc energie, tak myslím si, že to byl náš nejlepší zápas. Čeká vás dvou utkání s Berlínem a jeden ten zápas venku s velkým výjezdem, s fanouškama, vlakem. Ty jsi už to vlastně jednou zažil, že je to tak? Jo, teď jsme jeli do Grazu, myslím. Aha, těší se na to? Jo, to bylo fakt skvělý, jet s fanouškama takhle vlakem. No tak skvěle, tak ať to vyjde ten vstup do extraligy a rozhodně s Berlínem taky, protože tam se bude rozhodovat o postupu. No a když jsi zmiňoval to své češství, které máte už s bráchou, ty jsi dokonce i trénoval nějaké jazykolamy, kdyby tě náhodou z toho zkoušeli, tak předved bys nějaký dobrý, který ti jde? 333 stříbrný stříkačky, to je všechno. Stříkalo přes? 333 stříbrný střech. Malinko dopilovat, ale ono to půjde. Dobrý, to stačí. Dobrý, to stačí. To stačí. Díky a hlavně, že to jde na ledě, to je to důležitý. Díky. Děkuji.